Zpívej, my jsme Valaši, jedna rodina. To neznám. Tak jdu Valaši, jdu. Jdu Valaši, jdu, hore dědinu, jeden nese petře, druhý nese česnek, třetí cibulu. Napívám ti větě holubička. Jo. Vyletě holubička, kde stáli, probudila modré oči ze spání. Probudila modré oči ze spání. Kdyby byly modré oči, nespály. Byli by tu holubičku dostali. Byli by tu holubičku dostali. Nebyla to holubička. Klouzám všechny sloky. To pták, byl to pták. Ne. Když nenesteš Černé oči umíš? černé oči jděte spát. Černé oči jděte spát. Chodila tvoje mama, když tě poslouchá, když zpíváš. Ale to je krásný, zpívej. Ráno vstát, musíte ráno vstát. Ráno. Já ti řeknu básničku. Můžeš. Počít.